Zdravím lidi, já jsem Black Widow a vítám vás u dalšího videa ze světa Warhammeru 40k. Dnes se nebudeme věnovat modelařině ani malování, ale podíváme se na zbrusu novou záležitost, která se jmenuje Warhammer 40k Battle Sector. Je to hříčka, která vyšla asi 2 nebo 3 dny zpátky, sám úplně přesně nevím. Protože teprve včera jsem se vrátil z dovolený a tohle na mě vykouklo. Nuže, pojďme se na to podívat blíže. Podle mých informací by se mělo jednat o tahovou strategii z našeho oblíbeného univerza. Měli bychom hrát za ty červený kleptomany. Spoiler, kdo nezná Blood Angels. Pojďme to zkusit. Pod tím videem najdu nějaký větší komentáře nebo větší počet zhlédnutí, že by o to Honsto video byl zájem, pak by mohla vzniknout nějaká série. Nuže, dost keců a pojďme se na to podívat blíže. In the grim darkness of the far future, there is only war. People are born, they live, they suffer, and die. Rarely of natural causes. Days prior to the fall of Cadia, Dante faced his greatest challenge. High Fleet Leviathan had broken through the Krypton Shield, and the Tyranids bore directly for the sacred homeworld of the Blood Angels, Baal. Sons of Sanguinius rallied from the far corners of the galaxy. Complete strangers died side by side as brothers. Yet even this unprecedented congregation could not hold back the Great Devourer. In their darkest moment, the Blood Angels gathered around Lord Commander Dante, a last stand. They gave themselves to the Red Thirst and stood in defiance of the alien. Not for survival, for the chapter was doomed, but for the honor of their sire, the Great Angel Sanguinius. And then, pandemonium, the Cicatrix Maledictum opened, and tore the galaxy in two. Time stretched, contorted. Demons of Khorne poured across the moon of Baal Primus, tearing at Xenos and Marines alike. Havoc reigned. But just as quickly as it appeared, the Cicatrix Maledictum contracted. It took with it both the demons and vast swathes of High Fleet Leviathan. In their place, the Indomitus Crusade appeared, helmed by the Avenging Sun himself, Primarch Rabute Gilliman. The Blessed Primarch didn't just bring relief to Baal, he brought with him the Primaris Space Marines, thousands bearing the mark of the Blood Drop. The Primaris were larger, stronger, more resilient than their firstborn brethren. But to the Blood Angels, they represented a different kind of salvation. The promise of these super soldiers was of an improved gene line, more pure and closer to that of Sanguinius. Away from prying ears, Archmagos Call whispered that they showed fewer signs of the flaws that plagued the Great Angels' blood. No more thirst beating at their hearts, no more armor to be painted black. A semblance of normality has since returned to Baal. The monolithic Indomitus Crusade prepares to leave. Commander Dante, now Lord Regent of half of the Imperium, works to heal his chapter and Baal of the trauma suffered at the hands of Leviathan. And on the moon Baal Secundus, Sergeant Carlion hurries to the aid of a sanguinary priest. Time flows in contradiction since the invasion.
There's an unexpected slowness in the aftermath of an impossible victory. A languid sweetness of air, tasted by the hapless victor. And yet, I also feel the turning of change, and the accumulated minutiae that falls to the survivors. Corpses to be burned, fortifications to be rebuilt, neophytes to be blooded. Regardless of our losses, we are the angels of death, and we are always prepared for war. Not that these are concerns for the fledgling Primaris right now. Balfora is an unforgiving tutor. Dante says that you are blood angels. Prove it! Show me that the blood of the great angel flows within your veins. Battleline squad ready. Takže co tady máme? Pár oddílů pěchoty, Blood Angels a Torda vypadá jako Hormogaut. Jop, takže Tyranigy. Nedávno bylo pěkné video na české YouTube scéně právě na téma první válka s Tyranidy. Kdo ho myslnul, můžu vřele doporučit, je to pěkný kousek. Nuže, ale pojďme se na to podívat. Máme tady jednotku intercesorů, zde máme další intercesory, třetí a always ready, always vigilant. Jednotku agresorů. Kde jsou ty zlaté časy? Co, Raybongardo? Nuže, architektonicky je to 40k univerzum, graficky to nevypadá vůbec špatně i na mým prastarým 10 let starým počítači. Si říkám, že to je ještě vizuálně koukatelný. Tak, když se koukám na ty modely zblízka, jestli je tohle intercesor, tak v tom případě nechci vidět klasickou taktikálu. No, dobře. OK. Hra má licenci od GVčka, protože GVčko se poslední dobou chová tak, jak se chová. Je to tahovka, takže se nemusíme bát nějakého utíkajícího času. Naším úkolem je zničit Hormegauty, je jich zde 8. Tak, jak se ta zasranda ovládá? Vyberete oddíl, máte tady bílý políčka na pohybu, tohle ty MP je movement. Points, to znamená, že utrácíte body pohybu, pak tady máte možnost natočit jednotku, dát jim Overwatch, což v podstatě vy spotřebujete váš tah a spotřebujete momentum. Momentum je jakási abilita, která vám tím, jak udílíte damage a provádíte nějaký akce, tak vám to naskakuje. A pokud nazbíráte stovku, tak byste snad měli dostat nějaký bonus ve smyslu akce navíc, nebo snad pohybového bodu navíc. No. Takže asi se to docela hodí. Nicméně, pustíme se do hry. We are the walls! We are the guns! A ty bych se docela rád podíval zblízka, to jsou jedni z mých oblíbenějších jednotek. Ti, kdo mě znají osobně, tak ví proč. A máme tady střelecký agresory, což je větší sranda než ty plamenometní, ale to už je otázka pohledu na věc. A forward! Jo, to jsem posral. A kousli si docela dobře, no. Tak, range melee, to je, mlátíme v boji zblízka, granátomet a střelba. Tak, to do nich nasypeme.
dva mrtví, třetí skoro. No, to teda koleňu, je to, co bych čekal jako Country Roads? Affirmative. Tak, tyhle ty kluky přesuneme. Jinak máme tady, je tady možnost i taktický mapy pod klávesou M. Ano, klávesa M standardně. Tahle ta bílá čára vám ukazuje linii výhledu, to co vidíte. Ikona nepřítele, můžete si ho rozkliknout, to co tam na něm je vidět a vaše jednotky, které máte současně k dispozici. Máme tady seržanta, který je teda vyzbrojen chainswordem a pistolí a savuťáky, na ty bych zapomněl. Doufám, že teda budou mít aspoň skokový baťušky, protože... We are the lords of the assault doctrine! My, tak v tom případě mi vysvětlete, proč Primaris a savuťáci nemají skokový bágly, co? GVčko, na tebe se koukám. No, to jste ho si posráli. Yes! Tak, šmatlej. I am the sword of Sanguinius. Tahovka, tak se tady s tím dá celkem fajnově vyřádit. Okay. Your orders. Tak, šance na zásah 55%. No, není to moc, uvidíme, co to napáchá. Death to the Xenoswarm! Hej, tak to bylo vůbec špatný. Tak, tady máme tuhle partu. Co tyhle? A já ale nechci dávat ještě konec kola. We are the Bloodblades of Skyfall! Tak tady si nevystřelíme a tady si taky nevystřelíme, dobře. 75% už je podstatně zajímavější. Pojď mi. Tak, tahle. We are the sons of Sanguinius. By je mohli dodělat, jsou tam jenom tři. Okay. Jo, a už tam na nich máme 12 bodů momentu. Tak uvidíme, pokud se mi podaří naskládat stovku. Co z toho vzejde dobrého? Endturm. They will regret coming this close. Okay. Teď je hrada na nich. Bubáci hladoví se řítí. Push them back! Nic pěkného, hoši. Další parta. Super, to jsem si vždycky přál. Takže tady ty jsou vypnutý, otočíme si bojiště, ať já to lépe vidím. Tak. Tady bychom mohli použít bagly. To the sky, brothers! Tak ne. Tak. Jump. A ne střelbu, ale na mílý charge. The swarm has no right to live! By the blood! No, počestali jste pěkně. Že bych byl... jo, je to dobrý, je to dobrý. Jeli jste tam slušnou paseku. Tak, seržantík. My fury will be fast. Udělá hop. Tak, pak buffne svoji pistoli. A něco nám tady předvede, 6 útoků. My vengeance will be final. Krásná práce. Agresoři. To je střelecký útok, takže by to mohli dodělat tadyhle tu partii.
Jasně. Krásná práce, už máme 32. Tady máme 23. Tady nemáme nic. On Balfour I was born. And should the Emperor will it, on Balfoura I will die. Mimo dosah a ještě je u něj ikona štítu, takže asi bude částečně nebo v úplným krytu. Tak a šance na zásah pouhých 30%, ale jakýkoliv výstřel, který trefí, je skvělá věc. Dobře, to se úplně nepovedlo. We are the lords of the assault doctrine. Tak, máme tady nějaký ability, který je Red Thirst. Aha. Kritika šance. Jump back. Jo, takže používání těch abilit vás stojí jakési bodíky, akční body, ability. Kost 1 AP a tady bude action points. Jo. OK, dobrý vědět. Tak, zapneme Overwatch. I await their mistake. Ano, kapitán se bude overwatchovat. A vlastně tak, oni tam naběhli a rovnou kapitánovi do rány, bude to teda jenom 6 výstřelů. Tak, tady si kousnou parchanti. Ale tohle bude nejspíš asi to poslední, co udělají. A hele, vás je tam víc. Battle line squad ready. OK. Čas si vyzkoušet granáty. Takže granátomet. Loop. Pojď mi hop. Pěkně. Tak tomu říkám malý pomocník pro velký úklid. Šance na zásah 15%, to je dost mizerný. We are the Bloodblades of Skyfall. Jedna až, na základní dám až 3 až 5. Asi není o čem. The swarm has no right to live. Tak, sergeant. You will fall before me. Pěkná hromádka mrtvol, ale máme vyčištěno. Tak. Tam nedostřelíme. We fight and we die for the Imperium. Stáhnout. Tuhletu sem přesunem. 55%. Death to the Xenos Swarm. Udělej to. OK, vyčištěno. Krásná práce. A tam jsme evidentně mimo full cover, mimo rozstřel. Ne mimo rozstřel, ale prostě plně v krytu, takže nic nevidíme. OK, takže dáme další tah. Overwatch. Pěkně. I hear something. Aha. Battle line squad ready. Dvě jednotky ještě přijdou, takže máme čas se nějakým způsobem přeskupit.
Koukám, že toho času asi nebude zase tolik. 65% na zásah. Death to the Xenoswarm. Nasyp to do nich. Close combat support. Always ready, always vigilant. Your orders. Jak teda hra se, jak vidíte, odehrává na čtvrcích. Čehož by se dalo v určitý fázi i využít, si myslím. Nemáme akční body. No, tak tam asi nedostředíme. On my honor! Já mám 19%. Assault Marines ready! Battle Line Squad ready! Beží, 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 beží. Jasně. OK, pár HPček a to by nemělo být. Co to? OK. Okej, ty nemáš žádný zbraně na blízko, ani pistole, prostě nic. Ty jako smůla. Heavy fire support! Takže agresor. Sanguinius! Nezadu. A hezky pořezat. Your orders. A zapředu dořešit. Tak to by bylo asi... You can fight! I'll give you that. I don't know yet if you truly are scions of Sanguinius, or just some ruse of the Archmagos. Battle will decide. It always does. Immediate assistance required. Tyranids converge at the Voxcaster relay on the Cell Feratos western edge. Form on me, brothers. It appears Balfora has decided she's not yet done with you. Máme tady nějakou výsledkovou tabulku, co jsme s tím dokázali. No, já si myslím, že jako ukázka by to mohlo stačit a pokud budete chtít vidět další videa, víte, co s tím máte dělat. Prostě napište. Nezapomeňte na odběr, případně komentář. Do té doby, anebo u dalšího videa. Někdy příště, ahoj.